Nyní si představíme aplikaci, která se zabývá tělesy v 3D prostoru. Po spuštění aplikace se nám zobrazí různé druhy těles. A tady v pravém dolním rohu máme o aplikaci nebo nastavení. A v nastavení máme možnost vybrat si jazyk, bohužel čeština tu není, takže můžeme zvolit angličtinu, němčinu a podobně. Když se vrátíme zpátky, tak opět budeme mít nabídku těles a my si zvolíme hranoly a vybereme si krychly. Máme tu možnost výběru barvy krychle, to znamená, že si můžeme zvolit barvičky stran, anebo můžeme nechat v původní možnosti. Když zvolíme tohle tlačítko, tak se nám tu zobrazí, že to má 6 stěn, 8 vrcholů a 12 hran. To tady vidíme. Nám se to tam hezky takhle barevně odlišilo, to znamená, že to děti pro děti velmi přehledné. Potom se podíváme na následující tlačítko, tady jsou možnosti rozložení krychle a to si můžeme pak vybrat, protože ono, pokud si to vybereme, tak je možnost následného tisku. Když se vrátíme zpátky, tak je tu možnost ještě taková, že si krychličku poskládáme sami. Takže my to takhle zkusíme. A děti vlastně tím procvičují všechny možné možnosti. Takhle zobrazenou krychličku si můžeme vytisknout a nám to tady dá na výběr, jestli to chceme s těma pacičkama, aby jsme si to mohli potom slepit nebo bez nich, potom barevně či nebarevně. Když se vrátíme zpátky, tak vlastně se můžeme vrátit na úplný začátek, tady můžeme vybrat různé druhy hranolů nebo se vrátit, tady jsou různá patonská tělesa a podobně. Tato aplikace může sloužit pro malé děti, tak i pro starší děti. Starší děti můžou procvičovat obsahy, obvody a podobně. Potom ještě ty starší děti, to už spíš na té střední škole, tam už můžou třeba procvičovat pomocí takto vytvořených těles. Vlastně už potom, když to vytiskneme, tak budeme mít těleso a pomocí toho můžeme vlastně dělat různý řezy, krychlí a podobně. Doufám, že vás tato aplikace zaujala a budete ji v praxi využívat. Bohužel tato aplikace je placená, ale myslím si, že to za tu cenu stojí a děti jsou z této aplikace nadšení.